14 lidí kouká na to, jak budu prcat. Tak teď vítej si jeden z nás, mohl si na tom být hůř a být mě šťák, až mě příště uvidíš, dělej, že mě znáš. Piči, vole. Tak, to lomeno, mý mezera nabourali jsem. To lomeno mý. Jsem zraněn, teda lomeno dů. Jsem zraněn. Traj. Ne, super, můžu jít dál, pecka. Když tak máte zaspaný uši? No. Hey, what happened? Koho, co to vlákáš? No, Háj, Turo. Já jsem Turo celou dobu, já tady vole, poslouchám, v jakých píčovinách se bavíte, vole. Vy dva idioti, vole. Tak, nový účet. Nelze vytvořit účet bankomatu. Aha. Proč mi to vlevo nahoře píše Black Panda, že se mám dostavit? Nemůžem to udělat hotově, já nemám rád Babiše. No, sorry, jako. No, nebo hotově. Pardon, já nemám rád finanční úřad, jsem chtěl říct. Oni ty banky jsou takový divný, no. Dobrý. Vole, jak každý vole, v 18 letech, vole, na střední škole, že potřebuje, vole, BMW E36, vole, kvůli vole. Přitom ta k***a mu tam sedne a on ani na tu k***ku nešáhne, vole, kokot, vole, E36, vole. Hlavně, že má E36. Já vím, že to je takový blbý dotaz, ale koukáte na porno videa. Kdo kouká snad každý, no. Já mám doma 52 palcový zrcadlo, nechcete se v něm podívat porno video? To bylo hodně takový trapný tohle, jako no. Počka, vydrží. Ten žigul je tvůj? Verba. Kretene, chcete jim furt volat, vole. Teď máme rande za 3 minuty. Mě to nezajímá. Za 5 minut jsme zpátky, jo, chlapi? Pohodě. A few moments later. Do píči! Če, to je rychlý jak svině, jako. To je tuning. Ty píčo! Já jsou nejlepší. Drž to. Drž to. A řekni, oh, konečně. Řekni, že to je, tyve, to je macek, řekni to tam. Dobré ráno. Ty píšu, děláš se prdel? Ty vole, jak jsi změnil hlas? Kurva, když někdo poleje studenou vodu, tak si změní hlas? Co říkáš na to, že tě vyhlásil ten debílek Agraelus? Já vůbec nevím. Já vůbec nevím, že mě vyhlásil a já ho neznám, já jsem ho viděl 10 minut. Ve. Takže za svůj život na tom. Takže mě to je jedno, každý děláme co to, on jeho baví s těma jeho rozklepanýma ručičkama hrát počítačový hry, no tak ať si je hraje, já s tím nemám žádný problém, mě to je jedno, jestli dělá, co ho baví a živí ho to, tak ať si to dělá, ať si mě hlásí jak chce. Věřte, nevěřte, věřte, pán je tady, věřte, nevěřte, pán je tady. Na miláčku? Čura. Jsem teďka na patrole. To je takový čur. Já jsem teď na patrole, ano. Já ti za chvilku zavolám, ano? V klidu, dobrý. C. 29. Těžká, jdete 50. Stůj. Co vej. Couvám. Dobrý. 35, blázen! No ale stejskal dupni na to, trošku to podpal. Blázen, 135! Stejskal, ty vole, tam máš Junior 1, přebíráme si hlášení. Jedem. Suspekt najíždí do terénu. Nestresujte se, kam jel? Ještě! Mám polívku s krevetama. Do prdele. Ty vole, mě nejde ta polívka ani otevřít, já jsem takový neandrtálec, normálně. Hu. Piču. Je vnímáte, nebo si všichni vyřešili? No ano, vnímáme, samozřejmě, že vnímáme. Písničky dostu. County 33, County Check. County Cross 33, County Bez 33, County Bez 8 pozitivní, potom kvalita jsem boj.
Čeli, tři pro toho kadeta, co mě zavřel do vězení. Tak jo, páčko, mám vás rád. Čau.